Hop. Srovnej ty mířidla. Mířidla. Tak přijel jsem do Bučovic podívat se na naše vojáky, na absolventy kurzu základní přípravy, kteří nastoupili k útvarům, a na nováčky obecně v Bučovicích, kteří procházejí jejich základním výcvikem odborným, který potřebují k tomu, aby se mohli začlenit u praporu. V podstatě se jedná o to, abych si odvezl nějaké informace zpátky na generální štáb, které mi budou užitkem pro další práci. Ohledně jejich výcviku, vystrojení, vybavení, tranzice, kterou oni prošli mezi výcvikem Vyškovy a výcvikem u jednotky. Tak vojáci, kteří přijdou ze základní přípravy, my si nejdřív prověříme v rámci teoretických znalostí a potom samozřejmě to provedeme zde praktickou částí. Ověříme si znalost manipulace ze zbraní a činnost na palebné čáře a při střelbě samotné. Při praktické části využíváme dvou cvičení. To základní cvičení je to druhé cvičení střeleb, kde si vojáci ověří mířenou střelbu, to znamená, aby správně dodržovali ty návyky, které se naučili v rámci teoretické části, to znamená správná manipulace, držení, míření, spouštění a tak dále. A po absolvování této části je přesouváme na dynamickou část toho zaměstnání, kde vlastně my je pod časovým presem nutíme střílet na kovové padací terče, kde si ověříme, jak jsou schopni zvládat rychlé tasení zbraně, rychlou mířenou střelbu a samozřejmě to všechno pod nějakým časovým nátlakem, to znamená měříme čas pomocí timeru. Ruční zbraně používáme pistole Phantom a útočné pušky CZ-5 Bren. Při dnešním dnu v rámci střelecké přípravy každý voják vystřelí 50 kusů munice z pistole. Pět, 76.